Zaber, zaber, už ho máš. Jeď. To Marku, jsi už měl být. Marku, nedej se. Já jsem vyhrála na příběh. No, no, to je mi jasný. Jedna, teď. Teď, šup, zaberte, honem. Pěkně. Dáte je. Šup. Tahejte pořádně. Ještě, nedejte se. Beri, zaber, patama taky. Šup. Honem, držte se. Nedejte se, tahejte. Počkejte. On se škrtí ruku. Tak, zaber, Marku, ryči. To ještě dáte, kluci. Šup, pěkně, jedeme. Ne, a dáte. Hop, jeďte, už děláte. Jo. Pěkně, pojďte, výborně, super, výborně, dobře, pěkně. Já chci taky. Ty pojď, komára, dáme se mu ty, ne? Tak, ale všichni proti komárovi. Vlastně. Jak se červená. A ještě Linderovi. Co Linderovi? Vidím tě. Musíme se připravit, to bude rychlý. Fotit se může, točit se nesmí. Tak, 3, holky, dáte jí, jo? 1, teď! Já mám zaber! Žabky, to není! Zaber, Dudí! Zaber! Marto, zaber! Přece ty dvě malý holčičky dáš. Dísku, pořádně zapři se. Durdík už nemůže. Podívej se, už se směje. Už to pouští do kalo. No. Zaber. Zaber pořádně. Pořádně zaberte. Pořádně. Ne. Jeďte. Já už volej ruce z toho lama. Už nemůže. Šup. Tak, no pěkně. Tak a teď 3, 2, 1, zaber. Honem. Šup. Pořádně. Zaber. Tady si dá ten papír. Dobře, Žodíčku. Dobrý. Marko, Lucíčka se směje, koukej. Smíj se. Lucíčka se směje, zasmíj se taky. No. Zasmíj se taky. Riči, koukej. Když ji nerozjasněš a rozbrečíš, tak dostaneš mi 10 bodů. No, já. Já jsem taky rozbrečil. Riči jednou rozesmál. Já jsem rozesmál. Vajíčko bude odpoledne. Už bude polední kdy? Už bude oběd. Ale, to vypadá na záporný body. Riči. Asi jdu pryč. Tak asi ne. Kýblavý. Když jste pryč, já jdu udělat flibyka. Já udělám fotku. Komáre, jak jste tam minule měli tu bítku, já jsem ještě našel skáč. Jo, výborně, tak ho vem do tábora, dej ho morčiti, jo? Koukej. Komáre, nevíš, kolik je? Bude 11:30. Řekni, já se zasměju. No, za chvilku, jo. Bude odpoledne vajíčko, neboj. Já? Ale draku, cože? Musí si to umýt. To už to moc nevypadá. Tady tu Kláru podatní. Já chci taky jen. Počkej, tam napíšu to. Marku, můžu Janka zabít. Až umyje záchody. Jo. Tady je soutěž, že... Proč? Tápetí žlutá rakovina. No, tak. Nebí. No a co nebí, se stalo? Nebí. Musím ti ho pofoukal, ne? On ti to nepofoukal. Ne. Proč žlutá? Já jsem to pofoukal. Protože tam budeš mít... Ale to není od zdravotníka. Čau. Kaš?
No, dobrý. Neúčastnil. Ne, ty tam máš zelenou. Červenou. A máš tam tu někdo zelenou? To ne, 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 ne